krásné oblasti Moravského Slovácka, v zelené krajině obklopené bílými Karpaty, se nachází město Uherský Brod. Jeho bohatá historie je zde zachována v řadě významných architektonických památek. Počátky osídlení sahají až do 10. století. Významným mezníkem je 29. říjen 1272, kdy český král Přemysl Otakar II. Povýšil Brod na město královské. Původně hraniční pevnost provázela pohnutá historie častých nepřátelských nájezdů, krutých válek, morových ran a střídavých období hospodářského vzestupu a úpadku. Uherský Brod má svou nezaměnitelnou atmosféru, v níž se snoubí dávná historie s moderní tváří města. V současnosti město vyrostlo v 17-tisícovou aglomeraci, která plní funkci hospodářského, společenského a kulturního centra oblasti Uhersko-Brodska. Reprezentanty současného kulturního života ve městě jsou Muzeum Jana Amose Komenského s nejvýznamnějším komeniologickým pracovištěm v České republice a Dům kultury, kde se odehrávají nejdůležitější kulturní a společenské události. Bohatství folklorních tradic města východního Slovácka udržuje hned několik souborů, které muzikou, tancem a pestrostí kroje ozdobí nejednu kulturní událost. Ideálním místem pro sportovní vyžití je především moderní akvapark Delfín, který nabízí spoustu vodních atrakcí. Navštívit můžete také hvězdárnu Domu kultury. Zajímavou turistickou atraktivitou je naučná stezka městskou památkovou zónou s 5 zvukovými průvodci. Přesvědčte se sami o půvabu Uherského Brodu a jeho malebných zákoutí ve stínu pamětihodností. A oceňte přívětivou atmosféru města, které bývá často nazýváno bránou do Bílých Karpat. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu.